Dobrý den, vítám vás za celou naši redakci u Bystrického reportu. Každá obec vystupuje jako samostatný územně samosprávný celek. Jsou ovšem situace ve veřejné správě, kdy je lepší spojit síly a podle hesla sám nejsi nic vytvořit svazek nebo sdružení obcí za účelem dosažení společných cílů a prospěšných věcí. Obec Bystřice je členem několika takových sdružení. Jedno z nich je ovšem specifické, nese název Mikroregion BNV a v následující reportáži se můžete podívat, jak regionální trojka funguje v praxi. O mikroregionu se nejčastěji hovoří v souvislosti se sdružováním několika obcí za účelem dosažení společného cíle. Společným rysem takovýchto spojení je nejčastěji vlastní iniciativa obcí sdružených v daném mikroregionu. Musíme si uvědomit, že jakákoliv forma spolupráce determinuje vyvážený a trvale udržitelný rozvoj. A to je velice důležitá věc. Lidé, obce, územní jednotky, komunity se sdružují proto, aby řešili společnou problematiku, potažmo věcí, které se prolínají jejími činnostmi. Z celkového počtu přibližně 563 dobrovolných svazků obcí v České republice, jich na území okresu Frýdek-Místek připadá 10. Patří k nim v současné době aktivní mikroregion Bystřice Nýdek-Vendrině. Sdružení těchto tří obcí z pohledu zeměpisné rozlohy skutečně svou celkovou plochou lehce přes 64 km čtverečních i v kontextu rozlohy celé České republiky, která se blíží k 79 tisícům km čtverečních, znamená jen nepodstatný geografický údaj. O to větší je ovšem jeho význam na poli vzájemných vztahů, spolupráce, řešení společných problémů a celkového života v těchto obcích a regionu vůbec. My jsme se zaměřili na to, že budeme realizovat takové ty malé všední každodenní radosti a je na snadě, že jsme naše úsilí věnovali směrem k environmentálním projektům a k problematice zaměřené na sport a kulturu. Mikroregion Bystřice Nýdek-Vendrině se začal utvářet v roce 2002 jako partnerský svazek Bystřice a Nýdku, dvou obcí v podhůří Moravskoslezských Beskyd. V roce 2008 byla do svazku přizvána Vendrině, kdy partnerství dvou obcí bylo transformováno do regionální trojky. Teprve po letech si opravdu uvědomujeme čím dál tím více, že tam byla spolupráce a návaznost těchto tří obcí velice nutná. Není to jen po stránce politické, kulturní, společenské, náboženské či národnostní. Nás spojují i vazby rodinné mezi těmito třemi obcemi. To je důvod v podstatě této spolupráce v rámci toho mikroregionu. A čím dál, tím více to je, jak bych to tak řekl, sympatické. Určitě spolupráce je daleko užší než v tom velkém dobrovolném svazku obcí, protože ty obce, pokud je to dobrovolný svazek obcí o daleko větší rozleze, tak ty obce mají k sobě dost daleko. Náš mikroregion Bystřice Nýdek-Vendrině, jak jsem zmínil, má společné hranice a tím pádem se řeší od dopravy, školství, já nevím, jak říkám, i tu sociální sféru. Máme tři byty v DPSC v Bystřici, jediná škola nebo škola nejbližší s polským jazykem vyučovacím byla Bystřice, takže děti z Nýdku mohly jezdit do školy v Bystřici. Největší projekt, který jsme společně realizovali, bylo zlepšení infrastruktury, čili jednalo se o zavedení optického kabelu skrze všema třema obcema. Že to může fungovat i ve třech, dokládá stále aktivní dění v životě všech obcí zdejšího obecního sdružení, obklopujících geografickou dominantu celého mikroregionu 843 metrů nad mořem vysokou horu Prašivou. Nenáhodou byla právě tato dominanta středobodem akcí připravovaných na základě spolupráce mikroregionu Bystřice Nýdek-Vendrině. V několika měkkých projektových aktivitách byla řešena environmentální problematika hory Prašivé za účasti mladé generace ze základních škol tří okolních obcí. Mikroregion Bystřice Nýdek-Vendrině je aktivní na poli významných sportovních událostí s mezinárodním dosahem. V tomto ohledu je potřeba vzpomenout jeden z největších a v posledních letech také nejvyhledávanějších seriálů závodů na horských kolech, Uphill Mountain Bike Beskydy, z pěti závody na české, polské a slovenské straně. Velmi populárním závodem se stal Nezmar Maraton, extrémní skyrunningový závod Beskydami, opět podporovaný mikroregionem Bystřice Nýdek-Vendrině.
Pod organizátorskou taktovkou Vendrině se každý rok do tamního sportovního areálu sjíždějí delegace z 12 partnerských obcí na tradiční olympiádu v netradičních sportovních soutěžích. V tomto roce proběhnul 6. ročník, myslím, že čím dál, tím ta akce je významnější nejen pro nás jako pro Vendrini, ale pro region a neumíme si představit obce, jako je Bystřice, Nidek a samozřejmě my jako domácí v této olympiadě nebrali aktivní účast a to je v podstatě hlavním cílem tohoto setkání. Tak, odlejeme si štamprličky. Prosím. Super. Na obzoru spolupráce mezi obcemi mikroregionu je další vlajková sportovní událost mezinárodního významu. Představitelé tří obcí pracují na obrození cyklistického projektu pro dálkové bikery v rámci závodu kolem Československa. Dokážeme si představit, že obnovíme myšlenku cyklistického závodu kolem Československa. Obrovská šance nejen pro vyznavače extrémní cyklistiky, ale myslím si fantastická publicita nejen mikroregionu Bystřice, Nýdek, Vendrině, ale celého území Těšínského Slezska. Ostatně i dnešní mezinárodní konference, jejíž programem jsou formy územní a partnerské spolupráce obcí Třinecka a Jablunkovska, vznikla na platformě Svazku obcí Bystřice Nýdek Vendrině za finančního přispění Moravskoslezského kraje. Ve výčtu aktivit spojených se Sdružením obcí Bystřice Nýdek Vendrině bychom mohli ještě několik dalších minut pokračovat. Není to ale cílem této krátké reportáže o živé kooperaci tří obcí pod Beskydami. I když se čas od času objeví témata k řešení, ze kterých na první pohled nejsou vidět východiska, dobré vztahy v těchto obcích jsou prioritou, které většinou nad ostatními problémy s železnou pravidelností vítězí. Snad tomu je proto, že se sešla taková konstelace vedení mikroregionu, nebo jsou to možná dlouholeté a dlouhodobé zkušenosti. Já v současné době z pozice předsedy mikroregionu Bystřice Nýdek Vendrině nevidím žádnou třecí plochu a žádný větší problém. Pokud tato spolupráce bude pokračovat tímto směrem, jak to probíhá v dnešních dnech doslova, tak to bude velice dobré. Já myslím, že spolupracujeme velice dobře a věřím, že tomu tak i zůstane a myslím si, že konkrétnější úkoly nebo oblasti, ve kterých chceme spolupracovat a budeme spolupracovat, to ukáže i čas. To je pro tentokrát ze zpráv z obce vše. Opět za týden se můžete těšit na reportáže z Bystřice. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou.